Ahoj! Takže dnešní líčení bude s touhle paletkou od značky Avon. S touhle paletkou je to jednoduché. Stačí postupovat po číslech. Ale nejdřív primer. Vemu placatý štětec a naberu na něj stín číslo 1. A dám ho na celé víčko. Teď vezmu dvojku a dám ji na přední polovinu víčka. Následně vezmu trojku a dám ji na vnější polovinu oka. Poté čtyřku a tu dám jen do rohu oka a na spodní víčko. Teď vezmu chlupáče a naberu na něj čtyřku a celé dílo ztratím. Ještě vezmu jedničku a uklidím pod obočí. Teď vezmu bílou tužku a dám ji na spodní linku. Zakončíme oči žasenkou, protože ta je fakt důležitá. Dále vezmu make-up a zapracuju ho do pleti. Teď vezmu korektor a skryju svoje velké kuhy pod očima. Dále vezmu lesklé stíny v tužce a dám je do vnitřního koutku. Následně beru pudr a všechno zapudruju. Pokračuju dál s tímhle obřím bronzerem, který úžasně voní po čokoládě. A dodám tvářím barvu. Tak teď pozor, stíny nepatří jen na oči. Důkazem je tahle paletka lesklých stínů, které dohromady ladí ke všemu. Udělám s nimi diskokouly na lícních kostech. Poté vezmu nahou hrtinku. A kam se dává hrtinka? Na pusu. Tak to je všechno, díky za shlédnutí a mějte se, ahoj!